Děkuji místo předsedovi panu Bednářovi za jeho obsáhlý příspěvek a rád bych vám tady ukázal. Před časem jsem si koupil na aukčním serveru eBay sadu německých oběžných euromincí. Je to sada naprosto běžná, ničím neobvyklá, ale je k ní připojen zkušební výtisk českých euromincí. Jak by české euromince mohly vypadat, nevím, kdo to razil někde v Bavorsku, jestli je to soukromá ražba nebo nějaká oficiální, ale moc bych si přál, aby u tohohle zůstalo, aby jsme ani u nás, ani nikde v cizině nerazili české euro a aby nám nemohlo být vnuceno bez našeho souhlasu. Proto apelujme na politiky a hlavně na premiéra Nečase, aby schválení změny fungování smlouvy o fungování Evropské unie podmínil právě trvalou výjimkou na euro, podobně jako ji mají například v Británii. Já bych nyní poprosil místopředsedu pana Smetku, jestli by on nás krátce pozdravil. Dobrý den, děkuji za slovo, nebo teda spíš dobré ráno. V médiích každý den slyšíme o řeckém průšvihu, ale důležité je, že to není řecký průšvih. Řecko si půjčovalo. Když vám někdo půjčí, tak si půjčíte. Když vám někdo půjčí výhodně, tak si půjčíte o to spíš. A ten průšvih tedy není řecký, ale je těch, kdo se rozhodli Řecku půjčit. Všechno v životě má svá rizika a své výnosy z těch rizik. A němečtí a francouzští střadatelé udělali ten hazard a riskli větší riziko za větší výnos. A to, co se nyní děje, je prostě jen trest za to, že do toho hazardu šli. A pokud bychom se zapojili do toho evropského valu a pokud bychom poslali Řecku dalších 250 miliard, což by zjevně nemělo žádný efekt a jen by to oddálilo průšvih o další dva roky, tak bychom neudělali to, co je potřeba. Potrestat, nebo respektive nechat vytrestat ty, kdož riskovali. Já nemám nic proti tomu, když se rozhodnou evropští, zejména tady němečtí a francouzští střadatelé riskovat. Ať riskují, ale musí nést následky, které to má, čili Řecko musí zbankrotovat a tito lidé musí přijít o své prostředky. Jakkoliv je to smutné, jakkoliv je jejich líto, musí být za to potrestáni. A to je to jediné, co prostě Evropská unie nechce připustit a to vede k dalšímu morálnímu hazardu. Když tentokrát nepřijdou o své prostředky, budou to dělat znovu. Znovu budou riskovat, znovu budou investovat své prostředky do rizikových aktivit, znovu budou půjčovat rizikovým zemím a tím pádem se tohoto nezbavíme a ten morální hazard se bude stále nabalovat a nabalovat. A ještě bych chtěl jednu věc, která nesouvisí ani tak s dnešním dnem, jako spíš s vývojem posledních týdnů, hlavně pokud jde o naší stranu, nebo alespoň o naší filozofii. A jestli si všímáte, že na internetu, zejména na různých blogích a podobně, se vyskytují články proti svobodným. Někdo napíše, že jsme hloupí euroskeptici a že jsme negativističtí a že jsme utopisti a kdo ví co. Objevuje se každý týden nějaký takový článek, určitě si toho všímáte. A já bych chtěl tak nějak vás upozornit, že to nemusí být názor většiny, to je prostě názor několika málo jednotlivců, ale ten názor, že se ho rozhodli publikovat, je moc důležitý, protože my se přesouváme z té fáze, kdy nás lidé, kteří s námi nesouhlasí, ignorovali, do fáze, kdy se proti nám rozhodli bojovat. To znamená, že jsme se posunuli dál, už je zajímáme a už nás začínají mít strach. A to je, řekl bych, poslední fáze před úspěchem. A těchto lidí bude přibývat, budou proti nám psát. Určitě vidíte podrážděné reakce třeba na serveru Parlamentní listy, když se někdo ptá na výrok pana Macha, pana Kalouska, tak vždycky zareaguje velice podrážděně a to ukazuje, že prostě začíná mít strach a to je moc dobře.
Děkuji za pozornost. Já děkuji panu Smetkovi a využiji předěl k tomu, abych vás upozornil na dvě nadcházející akce. Každý druhý čtvrtek v měsíci se snaží Pražští svobodní uspořádat setkání členů a příznivců. Tentokrát to myslím vychází na 15. října, kdy se v restauraci Vysmátý zajíc sejdeme nad tématem střelných zbraní. 13. Dobrá, děkuji za opravu. A druhá akce, která nás čeká, je tradiční oslava Dne nezávislosti, kdy se 28. října sejdeme na našem tradičním shromáždění. Pozvánku e-mailem vám zaslal pan Špoliarič na ten druhý čtvrtek, na 28. října se to dozvíte z webu Svobodných a pravděpodobně to přijde e-mailem centrálně od pana Macha. Nyní bych poprosil pana Karla Zváru, předsedu volební komise, pražského koordinátora a velice aktivního člena v pražském sdružení, aby on nás pozdravil. Tak děkuji za slovo. Kolega Smetka mi trochu vyfouknul téma, což nevadí. Já začnu tím, že budu konstatovat, že Evropská unie není transferovou unií krátkou dobu. Je jí už poměrně dlouho. Vlastně už od roku 2004, kdy jsme členy, tak víme, že existují takzvané strukturální fondy, kde na nějakou podporu z těch evropských dotací mají právo jenom regiony, které nedosahují průměrné úrovně HDP v rámci Evropské unie. Ten, kdo takovou politiku navrhoval, možná předpokládal, že když se podaří vyrovnat jaksi technologickou vybavenost jednotlivých oblastí, takže ty jednotlivé oblasti se stanou homogenní a že budou mít stejný ekonomický výkon, že tam lidé budou pracovat stejně jako všude jinde, ale tak tomu není. Evropa je region, celý kontinent, kde jsou různí lidé s různou kulturní historií, mluvící různými jazyky, kteří z různých důvodů nechtějí anebo nemohou pracovat tam, kde by to zrovna pro ně bylo nejvýhodnější. Takže teď vidíme, že tohle to nefungovalo. Současná transferová unie je vlastně reprezentovaná tím FSF. Slováci tomu říkají Euroval, neříkají tomu FSF a říkají Euroval dohromady oběma systémům. To znamená jak FSF, tak tomu nově připravovanému SM. Jde v zásadě o podobný princip jako u těch strukturálních fondů. Ten SM na rozdíl od FSF má být takzvaným trvalým eurovalem. To znamená trvalým mechanismem pro přelévání peněz z jedné části Evropské unie jinam. A tudíž případné přijetí toho SM, toho Evropského stabilizačního mechanismu, by znamenalo, že v rámci Evropské unie budou doplácet jedni na druhé, ať budou chtít nebo nebudou chtít. Na začátku jsem říkal, že mi Radim Smetka vzal téma, tím tématem bylo, koho vlastně FSF zachraňuje. Zvenku, aspoň jak to prezentují média a různí politici, zachraňují ty státy, které mají ekonomické potíže. To, že si je způsobili sami, to samozřejmě všichni víme, ovšem způsobili si je mimo jiné díky tomu, že museli odevzdávat peníze do Evropské unie, jak minule říkal Petr Mach, dostanou jenom 85%, tak těch 15% už někde seženeme, takže se zadlužíme. Jinými slovy, tyto státy a jaksi jejich organizace někomu dluží. Dluží většinou soukromým věřitelům, to znamená těm, kteří investovali do toho, že jim půjčili peníze. A je zřejmé, že tito věřitelé jsou ze silnějších zemí Evropské unie, to znamená především z Německa. To, že nyní Evropská centrální banka, Mezinárodní měnový fond a vlastně Evropská unie nebo státy eurozóny prostřednictvím FSF vykupují
vlastně řecké dluhopisy pomáhají Řecku překlenout tu jejich platební neschopnost, jinými slovy půjčují jim na to, aby mohli splatit své dluhopisy, tak ve skutečnosti platí těm věřitelům. To znamená těm bankám, těm soukromým finančním institucím, které investovaly do Řecka tím, že tam poskytly úvěry, které si řádně neohlídali to, že ty úvěry budou splacené. Jinými slovy postupovali velmi lehkovážně a nyní státy Evropské unie provádějí vlastně neférovou podporu konkrétních firem v soukromém sektoru tím, že jim hradí jejich utopené náklady. To jsem tady chtěl říct. Děkuji. Já děkuji panu Zvárovi a jak se dívám na hodinky, blíží se nám již 8:45 a protože řada z vás se určitě chce jít zúčastnit jednání Senátu jako host na galerii, tak bych si dovolil poprosit o závěrečné slovo předsedu Petra Macha. Nezapomeňte, že kdo ještě nemá na zadní části vozu samolepku, tak máme jich tady asi 5 k dispozici k rozebrání, takže kdo chce, tak přijde a vezme si ji. Je tady někde taky pár našich letáčků, kdo ještě nedal sousedům do schránek ve svém domě letáčky, tak prosím, vemte si je a dejte je vašim sousedům, ať se o nás dozvědí. Znovu bych chtěl připomenout to včerejší ostudné rozhodnutí vlády, protože ne všichni, kteří jsou zde nyní shromážděni, zde byli na začátku, když jsem to říkal. Považuji to za strapňování se ze strany vlády a myslím si, že definitivně se strapní, až nejvyšší správní soud zamítne její návrh, protože není důvod, naše správa je v pořádku. A já až se k tomu dostanu, tak ty dokumenty naskenuju, dám je na web, aby nebyly žádné pochybnosti. Pouze tam zřejmě začerním data narození a ulice našich příznivců, protože politické strany mají zapovinnost dávat do sněmovny kompletní seznam svých dárců. A Svobodní měli zdaleka nejdelší seznam dárců ze všech politických stran. Akorát, že to nebyly desítky milionů, byly to desítky korun a přesto musíme na všechny sbírat a oznamovat státu jejich ulici, jejich město, jejich datum narození. Takže toto, kdo chce do toho šťourat, ať jde do sněmovny a na ten web, to míním začernit. A nebojíme se tedy toho rozhodování Nejvyššího správního soudu, nejsme pozastaveni, vláda pouze navrhla Nejvyššímu správnímu soudu, podle mého názoru, zcela bezprecedentně, aby zastavili činnost strany Svobodných občanů. Říkám bezprecedentně, protože vždy v minulosti se jednalo o návrhy na pozastavení činnosti stran, které prakticky nevyvíjely léta činnost, neodevzdávaly ty zprávy a nyní je to vlastně poprvé, kdy vláda navrhuje pozastavení činnosti funkční strany. A myslíme si i z těch reakcí veřejnosti a médií na tento akt vlády, že platí to, co před chvilkou říkal místopředseda Radim Smetka, že si nás někteří začínají všímat, že se nás někteří začínají obávat. Takže my jsme za to vlastně rádi, vláda se sama strapňuje, nám tím trošku dělá reklamu a toho rozhodnutí se nebojíme. Tedy prosím z vás, kteří máte trošku času, vydejme se teď procházkou do toho Senátu. Ostatním děkuji za pozornost a těším se na setkání 28. října na Jungmanově náměstí u výlezu z metra Můstek B 28. října v 15 hodin. Děkuji a nashledanou.